Je tam moje dcera. Potřebuju, abyste ji našel a dostal ven. Aby zachránil jednu dívku. Oni je snědli. Přímo nám před očima. Oni je sakra snědli. Bude muset nasadit život svůj. Vítejte v pekle, majore. I život svých přátel. Ne, Maxi. A obětovat tak víc, než si kdy mohl představit. Město nemrtvých. Už za chvíli na Fandovi.